čtvrtě hodiny, tak jako. Já natočím na video. No tak půjdem točit, no. A tak ještě nebudeme zdravit. Co se zahrává? Já teďko nechci točit, mě už to stačilo dneska to točení. Tak já natočím sám mini city, ty co? Tak jo, tak já zatím budu už musel ladět. Jsem dobrý nebo vyčtu mobilu, tak to ještě... No já tam skoro 21 000 cíle, takže... Dám takhle na dvojku. Takže čau lidi. Mé jméno je Alfa, já vás vítám u dalšího videa ze hry Roblox. A budeme hrát Mini City Tycoon. A omlouvám se za to, že nezačíná, protože já už jsem tady tu hru hrál. A když tak pojmenoval jsem to bulharsky kvůli tomu, že já jsem byl na dovolený. Tak co tady postavíme? Jo. Dáme to tady postavit ještě více, to je mocení. A když tak je tady i Julda, nehraje stejnou hru jako já. Jo, jsem tady, To nevá. já nahrám Buj Arabí. Znáte tady tu budovu z Dubaje? Buj Arabí. Tady to je budova z Dubaje. A to není všechno, je tady i Burj Khalifa v mrakodrapech. Mrakodrapy, jdeme si úplně až nakonec. Tady je Burj Khalifa. To je Burj Khalifa. Hej, Alexi, a to se tam jako i povídá, nebo to tam máš i přes tu jako chápeš, že i hraješ, jako ty chápeš. No. Takže ty to tam nemáš jen takhle černou obrazovku, teďko. Ty se to tam dobré. No, basic. Neříkám, nevím, proč mi tam lezím na dva králíky za sebou. Věznice. Já mám moc malý pozemek. No tak začneme trošku expandovat. Koupíme ještě další pozemek. No tak už nemůžeme, koupit trošku. Už jsem to jakoby trošku utratil. Kolik jsi měl peněz? 3 miliony a něco. Ježiši. Ne, už tomu tady nebudu. Tak aby měla kde si něco kupovat, tak já jim sem dám burgery. To bude taková obchodní část. Ne, ale ty, já jsem dělal prebětě. To já bych se tak měla být do lepšího světa. A to je mi to ráno málo. Já vytrála jen na to 3.
Ježiši. Tak. No. Market. Mrzlen. A to nechci dát sem. Já to nechci dávat všechno. Ruské koleje plácnu. Třeba sem. Svinino borbandino. Bombombino. Svinino bombombino. Tata sahur din dun madini dun liri la orpolelo orpol. Nejde to prostě, nejde dát to ruské kolo. Co jim dám třeba? Máme aura, to je špatná. No ta rozhodně není špatná. Ta aura je hodně dobrá. Jsem jim plácnu třeba potraviny. Ne, to stojí až 1000, ale... Jako celkem dobrý město mám. To je logicky, hoši. Hej, nedá aura, tak to vždycky nedává. 20 durability a 30 agility dává. Doslova Maty. Asi Matyáš. To jde, jo. No tak ne, no. To jsem jakoby trošku poděla. Tak. Jakoby celkem velké město mám, neříkám nic. Mám větší město jinak než ty, jo. Jo. Já mám lev.
11. 11, to jest tylko mało. Co přijde ti snad, že to je málo. No 11, sorry, já to zapomněl, že to je minisity, sorry. Já zapomněl, že to je minisity. To máš asi vědět, když to je minisity. Jsem ti to ještě říkal, že já jdu natáčet minisity. Já jsem zapomněl. No ty zapomeneš skoro všechno. Jako třeba ty brýle, co se nechal na táboře. Jo, tak já se tě pak musím dolézt, až se uvidíme. Jsem ti to už jednou říkal. Pojď. No dobrý. No potřebuji akorát tu motnici. Na sekundu mi to dává 5 milionů a 3. Teďka mi to dává nejvíc. Tak teďka jdu do elektrárny, která je strašně daleko. Takže já se radši zmenším. Ano. Musíme za 10 minut končit. Proč? Není to hlavně dlouho. Jsem před chvíli zrovna začal. Jo. No tak milion tu šejku ještě. No, chlapám, to šel. Na kladišti. Měl bych se vidět kolik se kolik to šejku. Já to musím to být správně dobře. OK. Dávám sebe balon. Střední školu dám. Střední školu dám se. A už mají ve svém městě školu. Ne, nemám. Protože já už jo. No. Ty, hade. Můžeš mě nechat, nebo jen si tady písíka, nejsem první, já? No, já jsem skoro poslední, já jsem poslední, hoši. Už nebyl mi tam, jak jsem 10 000 cílek a jsem předposlední, hoši. A jinak bude více dílů z Minicity. Takže si to nemáte jako jeden díl. U všech her budou další díly. A pokud je tady na tom videu bude 100 lajků a 150 odběratel, tak natočíme, co bychom pak tak mohli natočit za 100 odběratel a 150 lajků. No, mohli natočit zase to, nebo bychom mohli natočit Grove of Garden. No, to. Takže pro dnešní video by to bylo všechno, pokud se vám líbilo, dejte like a odběr a zatím čus.